Dobrý den, jsem v Plané, respektive na úplném konci Plané v Nádražní ulici. A zde bych vám chtěla ukázat byt o dispozici 2+1 po částečné rekonstrukci s lodí, dvěma sklepy a garáží. Pojďte se podívat. Byt se nachází v přízemí panelového domu. Má výměru 67 metrů čtverečních. Jak jsem již zmínila, majitelé jej částečně zrekonstruovali a ve veliké ložnici vytvořili také prostor pro dětský pokoj. Kromě úprav v bytě si také zateplili lodžii orientovanou na sluní jihovýchod. K bytu patří dva sklepy, kde je další dostatek prostoru. Co považuji za velikou výhodu, je garáž umístěná přímo před domem. Garáž je také po úpravách a parkovat můžete jak v ní, tak i v prostoru před ní. Pokud hledáte bydlení v klidu na okraji obce a zároveň pár kilometrů od dálnice D5, tak mi zavolejte anebo napište a já vám byt ráda ukážu. Jmenuji se Hanka Procházková, jsem spolumajitelka realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji jak prodej tohoto bytu, tak případně i financování hypotečním úvěrem. Budu se na vás těšit na prohlídce.